Ahoj všem knihovolům, tady je Rodav a vítám vás u měsíčního nejza měsíc červen, ve kterém vám ukážu knížky, které jsem za daný měsíc přečetla. No a dneska tu mám raz, dva, tři, čtyři, pět knížek, přičemž jsou mezi nimi poklady, ale jsou mezi nimi i taková zklamání, takže se na to pojďme společně podívat. Jinak celkově červen byl takový klidný měsíc, protože končila škola, začínaly prázdniny už tak pomaloučku, mám červen vždycky ráda, protože moje mamka je učitelka a taky jako už ten červen je pro ní takový klidnější, že třeba jede někam pracovně na výlet nebo tak, ale jinak už je třeba taky víc doma, takže červen mám ráda. No. Co se týká knížek, tak tedy říkala jsem něco super, něco míň super. No a já jsem začala, nebo vkročila jsem do června. Myslím nejlíp, jak jsem mohla, protože jsem četla knížku Poselství růží. Já myslím, že Poselství růží, pokud se díváte na moje videa, tak určitě víte, že to je moje srdcová knížka, že to je knížka, která mě i mamku dostala. Teďka momentálně čte babička, což teda ona jako není moc velký čtenář, prostě vždycky se podívá na konec a tu knížku čte třeba jako jednu stránku za dva dny. Takže je to takové čtení, nečtení, ale já s mamkou ji určitě doporučuji úplně nejvíc, jak to jde. Je to rodinná sága. Poselství růží se odehrává v průběhu 20. století, mapuje osudy tří rodin, přičemž největší jakoby ti reprezentanti těch rodin jsou Percy, Mary a Ollie, ale řeší se tam i jiné postavy, potomci a tak dále. A tahle knížka byla nádherná, byla neuvěřitelně čtivá a emotivní a myslím si, že by si ji měl přečíst každý, kdo má rád rodinné ságy, příběhy, které se odehrávají v průběhu více let, kde prostě stárneme z hrdiny. A já tohle mám strašně ráda a tuhle knížku jsem si fakt užívala. V této knížce se samozřejmě mihnou i první světová válka, druhá světová válka, ale třeba potom i válka v Koreji. Toníček hrabe. Takže Poselství růží byla nádherná záležitost a Toníčku. A já si ji určitě přečtu hrozně ráda někdy znovu. Myslím, že třeba kdo má rád Barbaru Erskineovou, tak tahle knížka by se mu taky mohla líbit. Asi bych ji doporučila spíš jako holkám než klukům, protože je romantická, je tu láska, ale fakt jako Poselství růží je moje srdcovka. Další kniha už tak moc dobrá nebyla. Bába Motyka, kterou vydal knižní klub. Tahle knížka pro mě byla strašně moc očekávanou knihou. Vlastně už pár měsíců zpátky, když jsem zjistila, že vychází, tak na první pohled asi jako upoutá ta obálka, která je taková temná, strašidelná, znepokojující. Není úplně příjemné dívat se na ní. No a já jako velký fanoušek hororů jsem hned prostě byla nadšená, že tuhle knížku si musíme koupit a bude to prostě super. Vlastně ohlasy na tuhle knihu ze zahraničí byly dobré. Ten autor je vycházející hvězda, je srovnávaný prostě s hororovými mistry, jako je třeba Stephen King. A já fakt jako ty horory mám hodně ráda a tvrdím to pořád a asi to tvrdit budu, že co se týká filmu, tak člověk jako hororový fanoušek má opravdu daleko větší výběr, než co se týká knih. V podstatě třeba různých survivalů nebo vyvražďovaček v knižní podobě, jako je o ně nouze. Takže na Bábu Motyku jsem se moc těšila. Začetla jsem se a ten začátek byl super, vlastně ten prolog, ten začátek, to vypadalo fakt jako temně a mělo to takovou tu dusivou atmosféru, kterou si vždycky užívám při čtení, ale potom bohužel se to nějak tak pokazilo a nakonec z téhle knížky vyšlo něco neuvěřitelně divného a zvláštního a já jsem to nepochopila ten děj. Vlastně jsou tam tři hlavní postavy, by se dalo říct, ale co tím chtěl autor říct, nebo ta Bába Motyka, nevím, no. Bohužel tuhle knížku jsem ani nedočetla, což jako je u mě celkem co říct, protože já většinou i to, co se mi třeba tolik nelíbí, tak se to fakt snažím dočíst, protože si říkám, že třeba ta druhá polovina bude lepší, nebo ten konec to nějak vylepší. A taky si myslím, že aby člověk měl fakt ucelený názor na knihu, tak je vždycky lepší, když ji má přečtenou celou. Ale tady to prostě nějak nešlo, takže jsem tu knížku odložila, protože jsem se s ní fakt hodně trápila. A potom mě tam jedna scéna dost naštvala, scéna s pejskem, takže poté jsem si řekla, že to asi fakt nemá zas tak smysl.
Já si myslím, že pokud máte rádi knihy, ve kterých třeba musíte trošku hledat ten smysl těch vět a je to napsané tak jako umělecky, tak si myslím, že Báma Motyka by se vám rozhodně líbit mohla. Ale já jsem v tomhle spíš takový jako amatér a mám radši knížky, které jsou napsané nějak tak jednodušeji, abych v nich nemusela nic hledat, žádné metafory a tak. Nemám moc ráda ty umělecké texty, i když jako tohle nebyl vyloženě umělecký text, ale mám pocit, že tam jako bylo to tak trošku švrncle, něčím takovým nadneseným, takže toto fakt moc mě neoslovilo, ale jako jsou na to i dobré ohlasy a já to chápu, ale není to můj styl a pro mě to nebyl ten horor, který jsem si myslela, že to bude. Já jsem si vlastně tu druhou část té knížky jen tak jakože prolistovávala, takže tak no, já sama za sebe Bábu Motyku nedoporučuju, ale myslím si, že si určitě najde své čtenáře a fanoušky. Tak se ke mně dostal takový klasický thriller, nebo něco mezi thrillerem a detektivkou, a to je Wonderland od mého milovaného baronetu a od Jennifer Hill, mé velice oblíbené spisovatelky. Já jsem se teďka koukala na ediční plán baronetu a je mi moc líto, že teďka na tu druhou polovinu roku žádnou knihu od Jennifer neplánují, ale tak doufám, že v roce 2017 třeba. Nicméně Wonderland nás teda přenese do zábavního parku, kde se stala vražda, kde mizejí lidé a celé je to takové tajemné, ale zároveň ten park je pro to městečko malé americké velice důležitý, protože je to vlastně, no, peníze vládnou světu a je tomu i tak, protože tady prostě hodně lidí má práci, ten bez toho zábavního parku by to městečko v podstatě jako až nemohlo existovat, možná tak bych to řekla. Takže ten zábavní park je důležitý, ale zároveň je to jakoby místo zla, to takové peklo v tom městečku, protože tam je nějaký psychopat nebo je tam něco zlého. Mně se tahle knížka líbila moc, protože byla napínavá, vlastně čtenář mohl nakouknout i k té hlavní hrdince, vyšetřovatelce, do jeho soukromého života, řešila se tam i její minulost. A bylo to napínavé a na konci hlavně hodně překvapivé, protože já jsem si myslela, tak trošku jsem té knížce ubližovala, protože já jsem si na začátku jakože vyhlédla toho zlého člověka a říkala jsem si, že je to možná až trošku moc průhledné, že to jako je lehké odhalit prostě to zlo, ale nakonec to bylo úplně jinak a to se mi strašně líbilo, protože jsem byla překvapená a potvrdilo se jen to, co jsem si o Jennifer myslela už po pronásledované, že prostě umí psát napínavé příběhy, má to dobře vymyšlené a hlavně ty její příběhy mají takový náboj, že fakt když se začtete, tak se to čte strašně snadno a zvlášť po té Bábě Motyce to bylo opravdu příjemné čtení. Ale není to úplně nějaký thriller, u kterého byste si jako rvali vlasy hrůzou, že by tam byla miliarda krve a prostě úplně extrém, nějaké exploitation, to ne. Je to tak nějak jako na normální mezi, je to i kriminálka, ale je to knížka spíš tak na odpočinek, ale je výborná a mi se fakt moc líbila. No a pak jsem se vrátila na Somerset vlastně z knihy Poselství růží a knihou Sen o Somersetu. Vlastně tady tahle knížka časově předchází Poselství růží, ale zároveň byla napsaná až po vydání Poselství růží, protože fanoušci knihy autorku bombardovali tím, aby napsala pokračování Poselství růží, ale ona už to nechtěla psát, ale její manžel přišel s nápadem, že by vůbec nebylo špatné, kdyby napsala, co se dělo před Poselství růží, kdyby vlastně napsala o předcích Mary, Percyho, Ollieho. A ona se naštěstí díky bohu toho nápadu chytla, zalíbilo se jí to a napsala knihu Sen o Somersetu, který teda vypráví příběhy předků vlastně těchto tří rodin. Odehrává se to v průběhu 19. století, které pro Ameriku znamenalo hlavně, že jo, válka severu proti jihu, vlastně válka kvůli otrokům, sever otroky nechtěl a jih plantáže prostě otroky chtěl, takže v této knížce kromě jakoby bílých hrdinů jsou i černí otroci, je tam jejich příběh, je tam vlastně taky jejich rodina, jejich kořeny a díky této knížce se vám hrozně moc věcí vysvětlí a já nevím, co je lepší, jestli Poselství růží nebo Sen o Somersetu. Myslím si, že Sen o Somersetu to bere trošku víc plošně, že je tam fakt hodně lidských osudů. Poselství růží ale možná má jakoby větší love story, která chytne za srdce. Nicméně Sen o Somersetu
byl vážně výborný, byl napínavý a strhující, ale myslím si, že ten, kdo si přečte Poselství růží, tak prostě ví, že autorka umí fantasticky psát a tady tahle knížka to jen potvrdila. A mě tady v téhle knize hrozně dostal jeden osud kluka Roberta. On teda není úplně na začátku, nespíš jako ke konci knížky, ale fakt teda mě to dostalo. On sice nebyl hlavní postava, byl tak spíš jakože vedlejší, ale bylo to hrozné. Až tuhle knížku dočtete, tak si myslím, že bude vám líto, že už prostě o Somersetu nemáte další knihy. Protože autorka ještě napsala Dlouhé stíny, knížka, na kterou se taky chystám a strašně se na ní těším, ale to už je něco jiného, to už je prostě, není to tady ty tři rodiny, nejsou to Warwickové a Toliverové a tak dále a prokletí rodinné. Jo, jinak to rodinné prokletí tady v téhle knížce vážně hodně je. Kdo četl, tak ví, nebo kdo četl Poselství růží, tak ví. Takže v této knížce je to hodně, hodně, hodně. Pokud jste nečetli ani Poselství růží, ani Sen o Somersetu, tak já bych asi doporučila, abyste spíš začali tady touhle knížkou, abyste to měli chronologicky. Vůbec nevadí, že byla napsána až po Poselství růží, protože jak už jsem říkala, Poselství růží předchází, takže svým způsobem je lepší ji číst napřed. Protože samozřejmě z tohoto nedostanete spoilery na Poselství růží, protože se to odehrává až potom. Takže jak Poselství růží, tak Sen o Somersetu jsou srdcovky a must have, fakt must have pro všechny fanoušky rodinných sák. No a červen jsem zakončila knihou, která byla taky v podstatě spíš zklamání, a je to knížka Lež. Mně přijde hrozně legrační, že vlastně dvě knížky, na které jsem se extrémně těšila, Bába Motika a tady Lež, vlastně nakonec celkem zklamaly, ale občas se to prostě tak stane. Lež teda nebyla tak velké zklamání jako Bába Motika, to fakt ne, Lež jsem dočetla, místy se mi to líbilo, nebo spíš takhle celkově z té knížky mám spíš jako neutrální pocity, ale nebyla to taková bomba, jak jsem očekávala. Lež je teda psychotriller, který vydal nakladatelství Domino. Domino vydává skvělé knihy, já mám moc ráda knížky od Domina. A tady tahle knížka se bude líbit hodně lidem, akorát prostě u mě. Jako jo, je to psychotriller, ta obálka nelže, je to pravda, ale myslela jsem si, že ta knížka bude mít větší náboj a větší šmrnc a že to prostě bude strašidelnější. Mně to přišlo spíš jak drama místy a bylo to takové prostě nemůj styl, já tady tyhle knížky zase tak nemusím, jo. A tady vzadu je napsané, že vlastně na člověka až padne klaustrofobie ze čtení této knihy, tak s tím jako úplně nemůžu souhlasit. Já jsem se o knížky nebála, jo, to musím říct hned. Nebála jsem se, nepřišlo mi to nějaké napínavé, ono to bylo zajímavé. Tahle knížka byla fakt jako zvláštní pro mě. Líbilo se mi na ní pár věcí hodně, některé méně. Kdybych to tak jako zhrnula, tak hlavní hrdinka ta pracovala ve zvířecím útulku, což jako plusové body, že jo, u mě. A ona vlastně má... ona vlastně není takhle. Ona není tou, za kterou se vydává. Ve skutečnosti má jiné jméno, je to jiný člověk a ona si z nějakého důvodu změnila identitu. No a díky této knize poznáváte, co se stalo v její minulosti a samozřejmě to z té minulosti se projevuje i teď v té přítomnosti. Že zlo proniklo do hlavní doby, do té současné doby, já už dneska blbnu, a zároveň tam čtete ten příběh z minulosti. No, ten příběh z minulosti jsem si teda myslela, že bude napínavější, akčnější a tak dále. Ona vlastně se svými přítelkyněmi, kamarádkami odjela do Nepálu žít do takové sekty lidí, no, nevím, jako jestli bych to mala označit úplně jako sektu, ale asi spíš jo. Oni žijou jako na samotě a platí tam různá pravidla a nevím, no, bylo to zvláštní. Jako, jo, a i se mi o tom špatně mluví, protože co o tom vlastně říct. No, ta sekta byla tak trošku ujetá, co se týká třeba sexuálních věcí a tak. A něco tam pak stane a jo, ale vidíte už asi ten země, že to jako prostě nebylo to ono, jo, bylo to spíš takové zvláštní, řešili se tam vztahy, ale prostě ne tak jako, že byste se báli a že by tam byl vrah a tak. Takže pokud byste chtěli nějaký psychologický, dejme tomu jakože thriller, tak jako jo, ale za mě teda taky úplně, jako já to hodnotím spíš jakože nic moc. Takový průměr, který se četl, byla jsem zvědavá, jak to dopadne, ale taky z té pointy nebo z toho rozuzlení úplně, že by mi spadly oči, vyletěly z důlku, to ne.
jako příjemné čtení, dalo by se říct, ale na druhou stranu místy možná jsem se trošku nudila. Takže to byla lež. Takže já vám moc děkuju, že jste se podívali na video o knížkách, které jsem přečetla za červen. Určitě mi napište dolů, co jste přečetli vy, nebo třeba aspoň nějakou knížku, která vám jakože tak nejvíc z toho června uvízla v paměti. No a já se na vás budu těšit moc v dalším videu. Zatím se mějte hezky a ahoj!